Tak, nevěsto. Míle, budeš se budeš po mně dělat. Mami! Mato, milý dědo a drahá babičko. Milý táto, milý dědo, milá babičko. Nastal den a... Nastal den. A to je dnes, kdy se vám chci poprosit. A to je den, kdy se vám chci poprosit. Za všechno, co jsem vám špatného udělala. Za všechno, co jsem vám špatného udělala. Nebo vám slovem ublížila. Nebo vám slovem ublížila. Děkuju vám. Děkuju vám. Dědečku, babičko. Dědečku, babičko. Že jste mě vychovali. Že jste mě vychovali. A dali jste mi lásku. A dali jste mi lásku. Ano, dali jste mi lásku. Tobě, tato, děkuju. Tobě, tato, děkuji. Že jsi při mě vždycky stál. Že jsi při mě vždycky stál. A tento. A tento. Velký den jsi mi pro mě uspořádal. A tento velký den jsi pro mě uspořádal. Děkuji. Dědečku, babičko. Thank you.
Batista. Maruško, umí. Verím pod sem. Zmenila to? Jo, sem verím, verím. Avante, to spravím ti to, spravím ti to.
společenství církve, které je tady zmocněno i vámi, rodinou, blízkými lidmi. Toupí Marie a Justýna do významného období svého života. Mně sami vědí, že ten vstup je obměněný slibem. Ten slib manželství je slib, který nikdy nekončí, který je smrt. A my jsme o tom mluvili docela dost, co všechno budete slibovat. To právě ten slib, který z toho citu lásky plnému dělá lásku. Já bych moc rád, aby to tak bylo, aby my všichni, co tady jsme, jsme je tady v tomto doprovázeli. Myslím, že by to byla lež, pokud by se zároveň nemluvilo o ochotě odpustit, vyznat svou vinu, ochotě se smířit s tím druhým či nějaký konflikt. Já vás všechny teď v této chvíli poprosím, abyste se tím před Bohem, před církví, před tímto shromážděním potvrzuji, že jste právě teď řádně uzavřeli manželství. Co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje. Znamením toho vašeho významného slibu jsou prstýky, které si teď předáte. Se spojíme v modlitbě požehnání těchto prstenů. Prosíme tě, Hospodine, aby spožehnal tyto prsteny. Aby byly znamením věrnosti Maria a Justýna.
Modleme se. Prosím, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. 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 Otělko, všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Thank you.
Moniko. Ženichu, berte si zde přítomnou. Hej, Marta se dá. Sonja. Děno, já jim s Dobre, dobre.
Thank you.
Thank you.
musím dotknout, že nemůžu být sám u toho, protože tady je motor, co šel křtít, takže ho musím přivítat taky k tomu. Jo, děkujem panu Balogovi, vítáme. A začnu prostě ode mě a pak jako motor po nevěste, že... A předávám mu, jo? Vážení svadebčané, takže druhý kolo je naše, já si připadám jak u voleb, takže dejme tomu, že jsme pravičáci, ODS, to byli ČSSD, jo? Takže trošičku humoru, já jsem si vzal na to sako, i když je teda teplo, ale aby to vypadalo trošku diplomaticky. Takže, ne, vy jste vždycky jako první, takže to paroubejte aspoň. Takže, začneme ze strany nevěsty a jako první dar novomanželům přispívá svědek, teda takzvaný starosta. Takže prosím, nějakou částku přispívá? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 000 korun! Teď musím říct k tomu, že předal štafetu mě a druhý po mně jde, takže přebírám mikrofon jako a druhý je motor. Takže já jako dar svadebčanům ze strany nevěstí pět, šest, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a plus 1500 pro miminko. Děkujeme. No, doufujeme, že tyto dary přilepšího na začátku, že vlastně tím novomanželům. No, uvidíme. Držíme jim palce a každopádně peníze nejsou všecko a důležitý ta láska a uvidíme. Takže prosím dále ze strany nevěsty. Takže to bude. Aurelie, teta nevěsty, a ta přispívá částkou 5 000 korun. Sama bez manžela. 3 000 korun, děkujeme. Další sestřenice Janička Bagárová a ta přispívá jako svobodná, přispívá částkou 1500 korun, děkuji. A paní Bagárová starší, teta ze strany nevěsty přispívá částkou 2, 3, 4 000, děkujeme. Ano, dále přichází manželka otrného Bagára, dalo by se říct bratranec, přispívá částkou 5, 6 a 7 tisíc korun. Děkuji. No, uvidíme. Jako moje maminka přispívá jako známá, přispívá částku 2000, 3000 korun, děkujeme. Ano, já vás představím. Pan Bagár Rudolf Mladší,
bratranec ze strany nevěsty, co se chcete dovolit? Tak já bych vás chtěl všechny pozdravit, jste všechny moc hezký, moc se mi tady líbíte, je super atmosféra a chtěl bych říct, že jsem se dneska bavil a vypadáte moc všichni krásně, prosím potlesk. Muzikanti jsou skvělí. Tak to jsme rádi, ať by jsme byli tak, aby vypadali jsme krásně pořád, jenom dneska. Takže částkou přispívá bratranec. Euro to není, to v českých korunách. 3, 4, 5, 6 tisíc korun, děkujeme. Jako sama, přišla sama, vdova, ano, je to vdova, a ta přispívá částkou 2000 korun, děkujeme. Ano, je tady paní Magarová, ta přispívá jako sama, přišla z manžela a přispívá 2000 korun ze strany nevěsty. Děkujeme. Bratranec přispívá částkou jako sám a přispívá částkou, ano, dává 3000 korun. Děkujeme. Miloše Čonky, jeho manželka, přišla a ta přispěla částkou 5000. Děkujeme. Připomíná mi to něco, jak Michal David. Sklíčka, sklíčka, a je to Fanda. A ten přispívá částkou 1000, 2, 4000, děkujeme. Muzikantům z Teplic známe velmi dobře. Jsme rádi, že přišli sem. Ještě dědeček. Ano, moment, ještě jsme na někoho zapomněli. A přišel děda. Děda ze strany nevěsty. A ten chce přispět darem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, že nás překvapilo. 16, 17, 18, 19, 20. No jo, stará škola nevymřela, jde vidět, že mladí se mají co učit. Každopádně děkujeme dědečkovi. Ještě tady někdo? Ano. Takže je tady Zuzana a ze strany nevěsty přispívá částkou 2, 3, 4, 5. A je tady sama a přispívá částkou 5000. Děkuji. Takže pokud je to všecko, vážení svadebčané, děkujeme za tyto dary. Děkujeme moc, doufám, že se budeme bavit tak, jak jsme se bavili doposud, až do bílého rána. Teď přidávám tady ze strany ČSSD. Takže po nevěste se vybralo rovných 100 000 korun, jo? Děkujeme vám. Kde je pan Čonka? Pan Čonka? Tak předávám tady. Pane Čonka, musíte mluvit. Děkuju.
Tak to musím říct, protože můj švager nebo tady to, já vám řeknu jménem, nebo já nevím, jak to mám říct, ale řeknu to normálně. Děkuji vám za ty dary, za to přispění hlavně, jo, všem po nevěstě. A když se něco bude konat, tak pan Čunka bude taky u toho přítomen, jo. A jak se říká, všecko vám to taky vrátí. Takže říct, pane Čunka, to slovo děkuje. Děkuju. Tak jo, tak muzikanti, prosím, máte. Ano, tady je Luďa a Luďa zahraje nějakou krásnou písničku. Luďo, prosím. Thank you.
začnou manželé, anebo spíš to ne manželé. Tatínek, tchán a tchyně od ženicha, ano přesně tak, kolik? Dává 10 tisíc a jeden tady, 10 tisíc, ano. Žáni, písnička, paní Gaborová písničko. Sluga nízkého keča, furt pašo sluga džadžan. Okay.
předávat sebe, samozřejmě. Jasně, takže ještě jednou samozřejmě. Repete.
vrátím, takže babičko pro tebe a pokojemučku. Tajori, Tiro, Iloro. Začínáme. A zpívejte i všichni znova. Thank you.
Sugar.